Ahoj děti, jsme na straně nadepsané dvě prázdný trojuhelník a zbývá nám ještě páté cvičení. Tak se na něj podíváme a tady je zadání. No, kdo si pamatuje, jak se tohle čte, jak tohle můžeme přečíst. Hm? Ano, pokračuj v řadě. Tak než budete tady pokračovat v řadě, podíváme se tady na interaktivní cvičení. No a pokud máte u sebe nějaký prázdný papír, tak můžete procvičovat tady ty řady. Střídejte správný počet geometrických tvarů. Nevíte, jak na to? Tak jak se to tady střídá? Žlutý kruh a červený obdelník. Tak a vy to budete střídat, co vám papír vydá. Tak vyberte si druhý nebo třetí řádek a přerušte video a střídejte. Tak máte bezvadný. Takže kdo jste to střídal, tak vám vyšla takováhle řada. A podíváme se ještě na složitější. Tak ten první řádek, co se tam má střídat? Dva modré čtverce a jeden červený kruh. A zase střídáme, co nám vydá, co se nám vejde na papír. Tak ještě. A ještě se mi tam vejde. No výborně. Takže zase přerušte video a můžete si to vyzkoušet. podíváme se na řešení. Tak, takhle posuneme. A já si myslím, že ten, kdo si vybral tenhle ten druhý řádek, tak má připravenou tuhle úlohu. Takže před chvílí jste viděli, jak to máte udělat. Takže přeji hodně štěstí a pokračujte v řadě.